Ceny pohonných hmot se opět vyšplhaly na rekordní úroveň a každý hledá, jak na palivu trochu ušetřit. Tankováním u nejlevnější benzínky v okolí to všechno jenom začíná. Ovšem, to není pouze jediná věc, která vám může ušetřit spotřebu paliva a tak i vaše peníze. Pokud zanedbáte tyto rady, může být vaše spotřeba paliva zbytečně vysoká. Přitom s některými radami se nepojí žádná okamžitá investice. Za prvé, plánujte své cesty. Máte-li před sebou několik zastávek po městě či okolí, naplánujte si je tak, aby celková cesta byla co nejúspornější. To nemusí být vždy ta nejkratší cesta, protože je daleko efektivnější jet o kousek dál, ale po rovince, než s kratkou do prudkého kopce. Také je vhodné cestu plánovat tak, aby první zastávka byla ta nejvzdálenější. Při delší jízdě může motor dosáhnout ideální pracovní teploty. Tímto způsobem se spotřebuje méně paliva než při několika kratších cestách. Za druhé, sundejte si střešní nosič. Většina z nás vyráží na kola nebo na lyže jen o víkend. Přesto střešní nosič vozíme na autě po celý rok. Při jízdě vyšší rychlostí vůz potřebuje nejvíc energie na překonání odporu vzduchu. To znamená, že cokoliv navíc máte na autě, zejména střešní příčníky nebo dokonce raket, tak vám výrazně zvyšuje spotřebu paliva. Toto stejné pravidlo platí i pro různé vlaječky nebo drobné dekorace. Za třetí, zbavte se zbytečné zátěže. Čím těžší je auto, tím více energie je potřeba na jeho rozjetí. Pokud v kufru vozíte pytel s pískem, lopatu, řetězy nebo jinou nepotřebnou výbavu, nastává čas, abyste tyto předměty odložili do garáže nebo do sklepa. Už starý Henry Ford říkal, že hmotnost auta je největším nepřítelem ve snaze o snižování spotřeby paliva. Pokud budete vozit opravdu jen věci, které skutečně potřebujete, můžete ušetřit asi 0,4 litru za každých 100 km. Za čtvrté, vypněte tempomat. Každý má rád pohodlí, jaké poskytuje třeba tempomat, ale nesprávným používáním však může významně vzrůst spotřeba benzínu. Ve snaze o co nejnižší spotřebu paliva není tempomat příliš efektivní, protože nedokáže zhodnotit podmínky na silnici. Reaguje pouze tak, že z kopce brzdí a do kopce přidává. Řidič, tedy člověk, dokáže jet plynulej a úsporněji. Dokáže daleko dříve reagovat na hustý provoz na dálnici před sebou a tím pádem dříve začne zpomalovat. A nebo v opačném případě auto nechá více rozjet z kopce a pak do kopce nemusí přidávat tolik plynu. Za páté, používejte aplikace. Abyste netankovali za příliš vysoké ceny, využívejte chytrých aplikací, které hlídají ceny paliva ve vašem okolí. Aplikaci většinou tvoří komunita uživatelů, kteří pravidelně aktualizují ceny za litr benzínu, nafty, LPG či jiných paliv. Za šesté, upravte styl jízdy. Není absolutně nutné začít jezdit hlemýždím tempem. Zpočátku postačí, pokud si uvědomíte několik drobností. Například při dojíždění ke koloně před semaforem je možné brzdit motorem, případně pokud v tu chvíli jedeme do kopce, můžeme vyřadit rychlost a dojet se trvačností. Sledujte silnici co nejdál před sebou a s předstihem se připravujte na to, co vás čeká. Jednoduše řečeno, o co méně budete brzdit, o to méně budete šlapat na plyn. Takto lze dosáhnout spotřeby nižší minimálně o 10%. Za sedmé, zkontrolujte tlak v pneumatikách. Podhuštěné pneumatiky mají větší valivý odpor, takže zvyšují spotřebu paliva. Tlak v pneumatikách přitom zjistíte a upravíte snadno na každé benzínce, a to zdarma. Dokonce je možné zvýšením tlaku nad předepsanou hodnotu více snížit odpor pneumatik a s ním i spotřebu paliva. Web výrobce barů dokonce navrhuje přidat o 0,3 až 0,5 barů nad předepsanou hodnotu, ale tady je na místě opatrnost. Přehušené pneumatiky jsou tvrdší a mají menší styčnou plochu s asfaltem. Mají tedy horší přilnavost, takže snaha ušetřit pár deci benzínu znamená horší jízdní komfort, delší brzdnou dráhu a nebezpečnější chování vozidla. Za osmé, udržujte auto v dobrém stavu. Tato rada se může zdát jako z knížky,
ale investice pár tisíc korun do servisu auta se v dlouhodobém horizontu na spotřeby paliva může vyplatit. Řeč je například o seřízení geometrie, aby se kola odvalovala rovně, či o servisu brzd, aby se destičky netřely o kotouče, když nemají. Obojí totiž zvyšuje odpor vozu a s tím i spotřebu paliva. Rozhodně byste neměli zapomenout i na výměnu oleje. Moderní vozy už olej takzvaně nežerou, takže na jeden olej jezdí desítky tisíc kilometrů. Jenže olej stárne, jeho mazací schopnosti se zhoršují, narůstá tření a tím i spotřeba. Za deváté, vypněte klimatizaci. Někteří lidé nechávají klimatizaci trvale zapnutou, i když to není z hlediska teploty potřeba. Provoz klimatizace ale znamená větší nároky na motor a s tím i zvýšenou spotřebu paliva. V parném létě se člověk používání klimatizace vyhne těžko. Pokud není ale velké vedro, většinou nám postačí běžná ventilace. V městských rychlostech mnohdy postačí větrání otevřenými okny. Ovšem, mimo město už je efektivnější okna zavřít a použít klimatizaci, protože otevřená okna zásadně zvyšují odpor vzduchu, který má tím větší váhu a čím rychleji člověk jede, tak tím roste i spotřeba. Za desáté, používejte kvalitní palivo. Dlouhodobé používání nekvalitního paliva vede k tvorbě usazenin v motoru, což samozřejmě zvyšuje tření a následně spotřebu. A to už vůbec nemluvím o zkracování životnosti motoru. Odhad, o kolik nekvalitní palivo zhoršuje spotřebu, se zdráhají říct i kovaní odborníci. Vždy záleží na tom, jak je palivo hodně nekvalitní. Minimálně však půjde o několik procent. 11. a poslední rada je, abyste tankovali vždy pouze za 500 korun. Nejenže nebude auto zbytečně těžké váhou benzínu, budete vždy přesně vědět, na kolik vás vyjde tankování, ale především vás už nikdy nerozhodí zvyšující se cena pohonných hmot. Máte i vy nějaké osvědčené rady, jak ušetřit pohonné hmoty? Podělte se s námi do komentářů a pokud se vám video líbilo, zanechte pod ním prosím like. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.